Na to nemám ani tu zásluhu, že bych to zažil. Ale slyšel jsem to, takže je to vlastně zaznamenaná taková ta jako storka. Mnozí z vás to možná znají. Vypravíte se automobilem do města, ze stresu, které město na řidiče chystá, vám nezbyde než jít na sklenku oblíbeného nápoje. Netrvá dlouho a vaše motorické schopnosti rapidně klesají, nálada naopak stoupá, stres je ten tam. Jenže co udělat s osobním vozem, o který se tolik bojíte? Nechat ho před hospodou? No proč ne, ale co když ho už zítra neuvidíte? Zavolat si taxislužbu, která odveze vás i váš vůz domů? To je poněkud neekonomické. Spát v autě? Nepohodlné. Zkrátka, nejlepší je nasednout a jet pěkně v klidu domů. Teď si asi říkáte, k čemu nás ten zpropadený mlie nabádá. Ono mu už snad definitivně přeskočilo. Ale mlie se jen směje pod vousy a ví své. On totiž ví, jak na to. Každé auto má povinnou výbavu. Lékárničku, hever, žárovky, pojistky, tažné lano, trojúhelník, rezervu a kdo ví co ještě. V této výbavě by si měl zodpovědný řidič přibalit také spací pytel. Opilý řidič si navlékne spací pytel a usedne za volant. V žádném případě nesmí rozsvítit světla. Zajede vozem na krajnici a velice pomalu jede domů. Musí jet tak pomalu, aby se okolním řidičům zdálo, že auto stojí. Pokud se o tento váš vůz budou zajímat policisté, stačí dělat rozespalého člověka, kterého právě příslušníci probudili. Agilní policista může namítnout, že máte nastartovaný motor. A to je samozřejmě také snadná odpověď, je mi zima, topím si. Jak sami vidíte, tento postup je naprosto neprůstřelný a mlie měl zase jednou pravdu. Kdy přijde ten Petr? Ještě jednou. No vydat je taky podle skutečnosti. Dobytek. Nastoupil jsem do připlněného vlaku a vyrazil do Prahy. Jako skoro každý den. Všechna místa byla plně obsazena s výjimkou jedné čtyřky. Měl jsem radost, že si mám kde sednout a zamířil tam. První pohled mi prozradil, proč na tom místě nikdo neseděl. Dvě sedačky byly kompletně poházené smrdutými vajgly. Druhé dvě se však zdály netknuté. Usedl jsem tedy a užíval si přepichu soukromě. Přidanou hodnotou byl zábavný magazín, který se válel poblíž. S chutí jsem se začetl a častým smíchem vzbuzoval pozornost spolucestujících. Cestovalo se mi báječně. Vajgly sice smrděly, ale co, je jaro. V Radotíně se začal vlak částečně vyprazdňovat. Mnoho cestujících vystupovalo. Ve chvíli, kdy mě míjel po starší pár, jsem zvedl zrak od čtení. Zachytil jsem znechucený pohled muže, který skrze zuby seděl ke své družce. Podívej, jak to tady ten dobytek zasvědčil. Jak říkají propagační letáky ve vlacích, železnice je svého druhu poezie. Se to naučil.